Vítám vás u dalšího dílu podcastu Na palubě s Olgou Richterovou, tentokrát s Pavlou Džazajriovou. Vítej, Pavlo. Děkuji za pozvání. Pavla Džazajriová je spisovatelka, novinářka, roky pracovala v rozhlase a taky vášnivá cestovatelka. Možná jste někdo četl některou ze zhruba 21 knih, které vydala. To je poměrně značný počet. No tak já už jsem taky stará, takže prostě ty knížky se nakupily. No a já jsem de facto takový reportér, takže já jsem skutečně hodně cestovala a vždycky, když jsem někde byla, ne vždycky, ale velmi často, když jsem někde byla, tak jsem chtěla přinést to svědectví. Chtěla jsem psát o té zemi, protože tenkrát to byla taky doba, kdy vlastně lidi nemohli cestovat tady a když je něco zajímalo, no tak upírali pohled na západ. Ale vlastně celá ta informace o těch zemích, které se říkalo, jsou rozvojové nebo třetí svět, byla tady ne vždycky úplně špatná, ale nebyla svobodná, si do jisté míry myslím. Já jsem prostě chtěla podat svoje svědectví. Já jsem chtěla podat svědectví o tom, jak žijí lidé jinde, v jiných podmínkách, ne exotika, ale prostě v jiných ekonomických podmínkách mimo Evropu. Že Evropa je svět sám o sobě. Evropa je šťastný kontinent, ale ne všechny kontinenty jsou šťastné. Říkáš vydat svědectví, tam bych se ještě doptala, jak se to rodilo, tahle vášeň pro vydávání svědectví? Šlo to postupně? Já si myslím, že lidi mají nějak svůj cíl. Já jsem asi vždycky měla našlápnuto na takovouhle práci. Mě to vždycky zajímalo. Já jsem měla moc ráda tu novinařinu. Protože jak to tenkrát vypadalo? Mně to vždycky přišlo, že jsem takový zrcadlo. Jako chtěla jsem odrážet to poznání nějak. Jako ne sebe. Ale chtěla jsem odrážet to, co vidím. Já jsem si vždycky nejvíc přála ze všeho, abych byla neviditelná, abych byla jako moucha, abych viděla to, co je svět a mohla o tom psát. Přemýšlím, že si objevovala příslovečně Ameriku, ale byla to Afrika. Byla to Afrika tenkrát. V 70. letech. Já jsem jenom koukala, že názvy těch knížek vypovídají za sebe. Sahara všedního dne, setkání v buši a podobně. Ano. Ale to není jediné, čemu se zvěnovala. A možná je potřeba se vrátit k tomu, jak se to přihodilo. Jak se to přihodilo? No tak přihodilo se to tak, že já jsem se narodila roku 1945 na pomezí Francie a Německa a právě asi den poté, co byl vybombardován most přes Rýn. Takže moje matka stihla vlastně přejít, ona byla nasazená v Německu, ona stihla přejít do Francie a prostě stihla přejít ten most. Jo? Můj otec byl Holanďan, takže oni vlastně byli už Evropané nějakým způsobem. Jo? I když vlastně potom jsem odseznala málo, ale moje matka dlouho žila ve Francii, dostudovala tam, protože v Praze byly zavřené vysoké školy a zůstala tam až do mých 16 let, jenomže měla... To je na mě hodně hr s tím, že to muselo být přece velice složitý. Evropa zničená druhou světovou válkou. No matka měla za manžela Holanďana, takže mohla žít ve Francii tím pádem nějak. Tam vystudovala medicínu, protože to v Čechách nešlo. Ale bez podpory příbuzných. A tobě bylo 0 až 6 let? Já mě posílala k babičce. Že? Aha. Na Cibulka do Prahy. Takže já jsem vlastně už jako v dětství takhle skákala z jedné země do druhé. Tak to asi všechno vzniklo. Takže od malička si pendlovala mezi babičkou a Čechami. Tak. Jak se to přihodilo, že jste se potom vrátili? Matka reapatriovala, matka byla velká vlastenka. Ale nebyl tam žádný spouštěcí moment, důvod, proč si řekla, vracíme se? Ne. Ona si tady nechala stavět dům, její bratři tady postavili dům a ona, jako správná Moravačka, to měla v krvi s tím, že prostě já se vrátím domů. Já jsem teďka v cizině, ale já se vrátím domů. A tady byla dál lékařkou? Tady pracovala, ano, ve výzkumném ústavě v Bohnicích. A jaké to bylo ale pro tebe přece vrátit se v 16, opustit kamarády, známé prostředí? Ano, jezdila se k babičce, ale... Tak já jsem byla všude taková bílá vrána. Tak bylo to pro mě těžké, jo.
Já jsem tady nemohla dost dobře najít přátele, protože jsem byla jiná, jinak jsem se oblékala, jinak jsem fungovala. Já jsem se pak tady nakonec seznámila s dívkou, s kterou se vlastně, teď už to není dívka, už je to stažená jako já, a kamarádíme se celý život, shodou okolností, to byla dcera Lenky Reinerové, takže vlastně ona taky byla jiná nějakým způsobem. Už to, že byla židovka a s její matkou jsme mluvili o politice, já jsem spoustu věcí taky pochopila. Prostě dostala jsem se do tohoto prostředí. O Lence Reinerové jsem se učila, protože já mám vystudovanou germanistiku a nepochybuju, že potkat se s lidmi tohoto formátu v dospívání je hodně formující a určující. Ona mě hodně pomohla, ona mě vlastně dost učila a navedla mě, jako hodně mě naváděla, pochopila, co jsem zač. Byla to taková jako moje dobrá víla, můžu říct. I když ona zase nebyla taková laskavá stařenka, jak je prezentovaná. Ona byla velmi tvrdá. A nyní jsme zhruba v jakém roce? No tak, když mě bylo, řekněme, že mi bylo 20, no tak to je 65. Takže tady se blížilo pražské jaro, byla nějaká obleva. Jak jsi vnímala, jakým směrem si čekala, že se bude ubírat tvoje životní dráha? Já jsem vlastně nedodělala žádnou školu a tak jsem chodila do večerní školy. A protože prostě jsem nedodělala z toho gymnázia, tak jsem chodila do večerní školy, přitom jsem pracovala. A jedna moje spolužečka v té večerní škole mi řekla, že v rozhlase hledají francouzskou sekretářku. No a já jsem tam přišla do toho rozhlasu a oni mě vzali, protože nějaká paní šla na mateřskou. A já jsem byla velmi špatná sekretářka, ale poměrně rychle jsem dostala šanci pracovat s mikrofonem a ukázalo se, že mi to jde. Takže jsem v tom rozhlase od těch 20 let pracovala do toho 68. a jak víme, tak ono to trvalo ještě rok, než začala ta tuhá normalizace. No a potom prostě jsem byla z toho rozhlasu vyprovozena. A samozřejmě, že tenkrát ta svoboda, ono pro úplně mladého člověka, to nebylo to stejné jako pro lidi, kteří už měli 40 let a tak dále. Ale pochopitelně to bylo velice zajímavé, protože vycházely různé časopisy a byly výborné filmy v kinech, tak jsme chodili na ty filmy, chodili jsme na výstavy, prostě byl to nejenom kontakt se světem, bylo to něco úplně jiného, než jsme znali. Mluvím o 60. letech, no a potom prostě přišli Rusové a spadla klec, ne hned, a upálil se Palach, což bylo prostě naprosto klíčové pro moji generaci. To bylo prostě tak strašná věc. Nás se to tak obrovsky dotklo. Teď už jsou to dějiny pro mladé lidi. Ale tenkrát pro nás to bylo úplně... Já jenom když o tom mluvím, tak cítím tu nesmírnou bolest a tu beznaděj. A o to jde, že vlastně... A teď jsme hledali, jak to přežít, jak to dělat, jakým způsobem vlastně jít dál. Já jsem byla ráda, že mě z toho rozhlasu vyhodili, protože já bych byla, neměla vlastně sílu odejít sama. Já jsem tu práci měla moc ráda. A kdy tě vyhodili? Mě vyhodili na začátku roku 1970, tak nějak, jo. A jaký jsi našli důvod? Nepodepsala jsem. Co? No tak nám bylo řečeno, že každý má být na úrovni krajského tajemníka, takže já jsem měla vstoupit do svazu žen nebo do SSM a odsoudit hlavně, jako říct, že to byla bratrská pomoc, to jsme museli podepisovat. To je právě potřeba si připomínat, že takhle ohnout páteř teda bylo jediné, co stačilo, aby si člověk udržel zajímavou práci. Proto se tomu říká normalizace. Jo, takže prostě mě to tenkrát přišlo. To nebyla žádná statečnost, jo? To byla prostě ostuda to podepsat. A co se stalo potom? No potom jsem pracovala, jako šla jsem do svazu zahrádkářů, jsem pracovala jako prodavačka. S tvojí perfektní francouzštinou a světovým rozhledem? Tak to já jsem nebyla jediná. Všichni lidi, kteří uměli nějaký jazyk a něco uměli,
No tak odešli vlastně, to byli lidi z nakladatelství a tak dále. A tenkrát založil někdo pobočku Svazu novinářů MON, tlumočnickou. A tam šlo, já jsem nejdřív, mě právě Lenka mi řekla, abych, Lenka Reinerová, abych šla do Pražské informační služby. Tam jsem začala tlumočit konsekutivně, to znamená, někdo něco říká, to opakuju, jo, jako tím druhým jazykem. No a potom jsem šla do toho MONu, tam jsem se potkala, jsem se seznámila se spoustu vynikajícími lidmi, mimo jiné tam byl pan doktor Pujman, Petr Pujman, byli tam lidi z nakladatelství Odeon a já nevím, kdo ještě. No a tam, já jsem byla mladá, byla jsem takový elef, tam jsem se učila tlumočit kabinově, to znamená simultánně. No a v podstatě tato práce byla výborná, protože byla dobře placená, já jsem měla malé děti, takže vlastně jsem to mohla kombinovat všecko. A to už tenkrát jsme vlastně bydleli na venkově, protože můj manžel byl pan Zaorálek, Jan Zaorálek, to byl syn do překladatele Zaorálka. To mě vrací k tomu, co jsem jako vnímala jako velké životní téma, že na jednu stranu teda tyhle životní překvapení, ty cesty po mnoha kontinentech, řada knih o nich, ale taky tvůj vlastně vřelý vztah k té přírodě na Frýdlantsku, to, že tam teďka asi hodně chodíš do lesů kolem, nebo... To chodím každý den, no. A nad tím právě přemýšlím, že mi to přijde jako taková zajímavá, takový zajímavý napětí mezi tím mít hodně rád to místo, kde žiju, a tím zároveň se zajímat o celý svět. A to spolu úzce souvisí, logo. To je pořád to stejné téma. Jaké? No život. Takže asi to bude povídání o životě. Mě by k tomu... A hrozně se mi nelíbí cokoliv, jakákoliv iniciativa. Já tomu rozumím. Já mám taky ráda elektřinu, já mám taky ráda pohodlí. Já používám počítač. Tohle všechno vím, ale prostě teď věc, o které nesmírně přemýšlím a o které jsem teďka hlavně přemýšlela během mé poslední cesty v Indii, to bylo loni, s touhle dobou, a tam se pořád mluví o tom, co to je pokrok a co to je prostě neustálý rozvoj, co to je. Jo? Tak každý člověk si pod tím může představovat něco jiného. Ale ve chvíli, kdy prostě pak viděla jsem třeba konkrétně v té Indii, kdy lidi samozřejmě vkládají naděje do toho, že se jim bude žít pohodlněji, že prostě budou mít nějaké pohodlí, že co já vím, budou mít ledničku a tak dále. Ale protože jako žít při zemi a žít jako v hlíně, to je těžký život, že? Tak je pochopitelné, že lidi touží o všem tom pokroku, ale to je jako ta pohádka o rybáři a zlaté rybce. Kde to končí? Jestli to nekončí úplnou zkázou. A k tomu my se teďka blížíme, protože vlastně tenhle ten přístup, že vidělek za každou cenu, prachy za každou cenu, jako já nepotřebuji mít 100 triček doma. Já nevím, k čemu mám mít 100 triček doma, jo? Rozumím. Přemýšlím, jak si dostat k tomu, co se prostě potom dělo s tvým životem, s tvojí rodinou v okamžiku, kdy vlastně pro nesouhlas... Jsme byli velmi spokojení. Ano? Ano. My jsme se přestěhovali na ten venkov a můj muž odešel z rozhlasu, protože on byl teda komunista, jenomže, jak on říkal, já mohu souhlasit s cíly, ale ne s prostředky. Dobře. Takže on jim vrátil ten průkaz, aniž nemusel. Oni doufali, že on byl takový klidný, tichý člověk a oni doufali, že si ho jako přidrží. Ale on odešel z toho rozhlasu sám a vrátil jim ten komunistický průkaz sám. Jo? Nikdo ho k tomu nevybídl. No a prostě v Praze pracoval nějakou dobu v pohřební službě a nejdřív pracoval ČKD, nastoupil do továrny a on byl trošku už nemocnej. A taky byl starší, takže prostě mu to nedělalo dobře fyzicky, tak pracoval v pohřební službě, protože lidi, kteří odešli z rozhlasu a odešli z komunistické strany, tak ty jako jejich kariéra skončila, že jo, v tomhle režimu. No tak pracoval chvilku v pohřební službě a pak jsme si řekla, proč žít v Praze vlastně.
Jo, takže jsme si koupili malinký domek a odstěhovali jsme se na Frýdlansko. Nebyla tam voda, nebyla tam elektřina, všechno jsme si museli udělat sami. No ale žili jsme si po svém nějak, měli jsme tu svobodu. Já jsem tlumočila, takže jsem nosila nějaký peníze domů, že jo. On tam pracoval jako vedoucí závodní jídelny, takže taky tam měl trošku nějaký malý výdělek. Žili jsme si dobře, velmi dobře. To je zajímavý. Mě přitom naskakuje výraz vnitřní emigrace. Sedí vnitřní to? Emigrace. Ale takovýmhle způsobem prostě žilo spoustu lidí. No a potom přišel 89. Děti už byly větší. Co už se stalo? Už byly dospělí. No já jsem v té době byla v cizině, já jsem se i hned vrátila. Ale já jsem nebyla nikdy emigrant. Já jsem tam, můj manžel zemřel, já jsem tam žila s přítelem a ten přítel byl Němec, ale ve chvíli, kdy prostě tady padla ta železná opona, tak já jsem se vrátila prostě hned. A potom si nastoupila zpátky do rozhlasu? Ano, nastoupila jsem zpátky do rozhlasu, ale už to nebylo vlastně vysílání do zahraničí, ale vysílání prostě o zahraničí, takhle bych to řekla, do radiožurnálu. No a když ještě jednou kouknu na názvy těch mnoha knih, co jsi napsala v Jižní Indii, z Indie, Sýrie, Iráku, Turecka, Zimbabwe. No, tak já to vezmu po pořadí, jo. Tak nejdřív prostě já jsem, když jsem odešla, tak jsem měla, jak jsem ty zkušenosti, které jsem měla z Afriky, když jsem pracovala v tom vysílání pro Afriku, já jsem pak jela do Afriky několikrát a jak už jsem řekla, tak vlastně v prachu. Jo? No a tenkrát mě napadlo, že bych o to mohla psát, měla jsem chuť psát něco, neuměla jsem to, tak jsem se to učila. Učili mě, to byl... Měla jsem přátelé novináře zase přes Lenku Reinerovou, tak ti mě učili, jak to mám dělat. No takže já už jsem začala vlastně psát tyhle ty knížky a oni mi to i vydali, protože si mysleli komunisti, že je to apolitický. Jo? Takže vlastně jsem vydala pár knížek. No a cestovala jsem, to mě hrozně zajímalo. Můj bratr byl Holanďan, je Holanďan. Takže on mě vždycky poslal pozvání, zvu svoji sestru do Toga. Platím všechno. Já jsem nebyla zaměstnaná, protože jako tlumočník nemůže být zaměstnaný, nebyl tenkrát zaměstnaný, neměla jsem razítko v občance, ale měla jsem dvě děti, takže jsem šla do Národního výboru, tam byla taková stará paní, ona mi dala razítko, nemáme námitek. Protože věděli, že se vrátíš kvůli dětem. Ne, protože jí to bylo jedno. Dobře. Jo? No a já jsem tam vlastně bez peněz, jsem tam jela, nežádala jsem o příslib, jela jsem tam bez peněz. O devizový příslib si nežádala? Ne, nikdy. Mm-hmm. Jo, takže vlastně to nebyla ta překážka, já jsem takový... Že jsi jako dospělá žena cestovala úplně bez peněz po nejdivočejších končinách světa? No tak jako co to je divoká končina světa? Pro mě jo. No tak ne úplně bez peněz. My jsme vždycky měli něco takhle načerno našetřený, že jo. Tak když jsem pracovala s těmi cizinci, tak jsem si vyměnila trošku peněz. Tak jsme tam měli, tak já nevím, jako kdybychom dneska, asi v tom smyslu, jako kdybych teďka se rozhodla, že pojedu do Francie a měla s sebou 100 euro. Asi jasně. Takhle. Mhm. Jo, asi takhle, jo. Něco do začátku. Něco do začátku, no. Dobře, a takže si... Už během těch 80. let takhle cestovala, zejména... Tak jsem cestovala do Afriky, ne takhle cestovala, jsem cestovala do Afriky. Vyloženě jenom do Afriky. Abych o tom psala, že? Ano. Takže já jsem nejdřív psala o Africe, potom když jsem přišla do rozhlasu, když jsem se vrátila teda po sametové revoluci, tak ta Afrika to nebylo zrovna téma, tak já jsem se naučila Blízký východ a začala jsem cestovat jako velice, velice... Už jako z rozhlasu jsem cestovala velice pilně na Blízký východ. Co znamená pilně? Jakože každý měsíc? No to ne, ale tak třeba tenkrát, když jsem dělala Izrael, Palestinu, tak každý měsíc, jo. Já to jsem tam cestovala, nevím, jsem tam byla 20krát. A zároveň já, jako můj první manžel je Iráčan. Takže mě to zajímalo, já jsem sice, on tady byl, protože by ho byl Saddam Hussein zabil v tom Iráku, jo? Tak tady byl. No ale mě to zajímalo, takže jsem taky jela prostě, jela jsem do Sýrie, chtěla jsem jet potom do Egypta, prostě zajímal mě tenhle ten kus světa, takže to jsem
zase jsem o tom psala. Potom můj syn Nisan mi řekl, mámo, ty pořád cestuješ do Afriky a proč nejdeš do Indie někdy? To je taková logická otázka. No. Ano, takže jsme začali cestovat do Indie, to už prostě bylo zase pozdějc, to už teďka s mým současným partnerem, jsme tam byli já nevím kolikrát, jo. No a o tom jsem samozřejmě psala, že jo. Tak jako když člověk někam jezdí, tak tam jezdí dál, protože si chce to, co viděl, prohloubit. Chce tomu rozumět víc. No a to je všecko. Chápu, to zní jako všecko, ale zároveň mě tam pořád zní ta otázka, co tě na tom tak láká poznávat různý končiny poznávat, světa. Poznávat, to poznávat. To někde je psáno, že Bůh dal člověku dvě nohy, aby chodil po světě. Někdo z nás zůstane celý život ve svém městečku nebo ve vesnici. Každý má svoji cestu. Jako to nijak nepodceňuj. Každý má prostě něco, co ho zajímá, něco vytváří. A když přejdu na závěr, tak bych mě ještě měla jednu takovou shrnující otázku. Povídali jsme si o cestování za komunismu po jeho pádu. Povídali jsme si o tom, jak se lidé zas tak moc neliší. O tom, že by se přála být zrcadlo, že by se přála být moucha, která pozoruje, co se děje na různých kontinentech a pak o tom vydává svědectví. Je něco, co bys skázala mladým lidem dneska, když chtějí cestovat? No, aby se tomu nebránili. A aby hlavně dělali to, co je zajímá. Aby necestovali tolik s těmi kancelářemi, aby se nebáli nepohodlí, aby šli a dívali se. A někdo se mě ptal, jestli třeba ještě na světě jsou, což je pravda, že to je obtížné místa, která nejsou, to je tak ošklivé to říct, a je zasažené turismem, protože ty místa jsou skutečně zasažené turismem. A jestli jsou místa, která jsou ještě nedotčená, ale vlastně nedotčená globalizací, nebo já nevím, tímto způsobem života. Ano. A já jsem byla nedávno v Etiopii a říkala jsem si, kdybych měla čas, kdybych měla sílu, kdybych měla ještě tu energii mládí, tak já bych tam jela třeba na rok a chodila bych pěšky. A to jsou lidi, kteří to dělají. Já jsem takový lidi potkala. A víte, co třeba dělají taky mladí lidi? Mladí lidi jedou, Latinská Amerika, tam jsem taky byla, ale tam oni začnou v Mexiku a projedou celou tu Latinskou Ameriku vlastně po té západní straně až úplně dolů. A když mají na to čas, oni při tom můžou pracovat, můžou si vydělat nějaké peníze, no a potom se vrátí domů a budou mít úplně jiný pohled na svět. Když tomu dodám osobní doušku, tak i já jsem měla život měnící zkušenost, když jsem 16 byla vlastně na rok v Německu, ale ještě předtím v 10 na půl roku v Americe. A asi je pravda, že bych byla i já osobně úplně jiný člověk. Takže to, že cestování nás zásadním způsobem utváří, můžu potvrdit i sama. Je možná přece jenom... Ale taky do chudých zemí, do jiné civilizace. Nicméně to lze zažít velice intenzivně i v Česku. Samozřejmě, že to lze zažít v Česku, ovšem ono tam je maličký rozdíl v tom, že to je naše země, to je náš jazyk, to je naše společnost, my se samozřejmě můžeme velice divit a je to pravda, že tady taky jsou závratně bohatní lidi, pak je střední třída a potom je ale velmi mnoho lidí, kteří skutečně nemají v kapse 50 korun. A kteří mají obrovské problémy, aby zaplatili to nejnutnější. A já zrovna žiju v takovém regionu, v severních Čechách, kde velice dobrý plat je 12 000 čistého. A jak ty lidi z toho můžou poplatit, když mají děti, všechno, co je zapotřebí. Že jo? Takže to je samozřejmě pravda. Ale pak ještě teda existují jiné země, kde je drtivá bída, kde je jedno jídlo denně, a kde ty lidi nemají vůbec žádnou perspektivu, ty mladí lidi. Jo? Takže to je taky zapotřebí vědět. A když shrnu závěrem, tak věřím, že třeba jednou časem si popovídáme znovu, třeba o tvé nové knize, chystáš ji, myslím, o Indii. Ano. A za nás, za Piráty, kteří chystáme tenhle podcast, na palubě s Olgou Richterovou bych se ráda rozloučila, vyzvala vás
ke komentování, ke zpětné vazbě, jak se vám rozhovor líbil a i třeba k nápadům, námětům na další témata a rozhovory. A co už můžu slíbit teď je, že to téma tlumočnictví cizích jazyků se vrátí, chystáme ho na blízkou budoucnost a ještě jednou pusťte si když tak i minulé díly. Loučím se a ještě jednou díky, že jsi přijala naše pozvání. Děkuji za pozvání.